na našem kanále jsme si pro vás připravili miniseriál o nejlepších hráčích historie každého klubu. Jako první si představíme legendy na brankářském postu. Video bude rozděleno na dvě části, přičemž dnes se podíváme na brankáře v klubech jako je Detroit, Chicago, Colorado, Montreal a další. Jdeme na to, My jmenuji jméno je Libor a já vás tu vítám u dalšího videa na kanále Hokej tradičně. I dnes jsem povinen zmínit dalšího nového člena, tentokrát s nejlepším možným členstvím a to legenda, Jedná se o fanouška se jménem Dety. Moc mu tímto děkujeme. Pokud nás chcete i vy podpořit finančně, vedle tlačítka odebírat najdete tlačítko připojit se, kde si můžete zakoupit jedno ze tří dostupných členství. Přičemž to nejlevnější může být vaše již za necelých 20 korun. Zároveň s tím získáte spoustu výhod. A pokud si členství nekoupíte, alespoň nás odebírejte. Již brzy překonáme hranici 7000 odběratelů a díky tobě to může být ještě dříve. Tak tam naběhni a podpoř nás. Co v dnešním videu uvidíte? Kdo byl tím nejlepším? Jeho statistiky a úspěchy a také top 3 brankáře v každém týmu. Anaheim Ducks Prvním klubem v našem seznamu jsou tzv. kačeři. Vybrat toho nejlepšího bylo v tomto případě jednoduché a je to Jean-Sebastien Jiguet. V roce 2003 se Skačery překvapivě dostal až do finále, kde sice prohráli s New Jersey, ale Žigé chytal prostě famózně a odnesl si za to konsmistrofy. Smith trofy. O čtyři roky později se znovu probojovali do finále, které tentokrát vyhráli. Kanadský brankář jean Sebastian Žigé tak byl při největších úspěších DAX. V jeho dresu odchytal 447 zápasů, z toho v 219 případech se radoval z vítězství. Do top trojky bychom zařadili i Gaje Heiberta a Johna Gibsona, který v Anaheimu stále působí a jednou se možná vyrovná i samotnému žigému. Arizona Coyotes Dres Coyotů oblékalo za 24 let, které v NHL tým působí několik výborných kulmanů. My jsme se rozhodli pro Kanaděna Mikea Smitha. Ten za Arizonu odchytal 312 zápasů a 128 z nich vyhrál. Na druhou a třetí příčku bychom umístili ruskou dvojici Ilya Bryzgalov a Nikolaj Kabibulin. První jmenovaný ze strávil čtyři sezóny a odchytal 257 duelů. Kabibulin byl při stěhování týmu z Winnipegu a ze všech třech sezónách, které zde odchytal, se s týmem dostal do playoff. Boston Bruins Dlouhou dobu byl za nejlepšího brankáře historie Bruins označován Tenny Thompson, který v 30. letech minulého století v dresu Bostonu vyhrál čtyřikrát vezinatrofy a také jeden Stanley Cup. Momentálně se však přikláníme k aktuální jedničce medvědu, Finovi Tukaraskovi. Ten je v klubu už 13 sezon, odehrál celkem 536 zápasů a v roce 2011 se s mužstvem radoval z vítězství Stanley Cupu. Kromě toho má na svém kontě i vezina trofy, a to ze sezóny 13-14. Postupně se dostal na čelo historických tabulek celého klubu, ať už v počtu zápasů, sezón či výher. A nakolik je stále jedničkou Bruins, tak budou tato čísla narůstat. Zvlášť když má výbornou formu a jedním z favoritů na vezina trofy letošního ročníku. Na místě číslo dvě najdeme zmíněného Thompsona a trojici nejlepších gólmanů Bruins uzavírá Ed Johnston. Buffalo Sabres. Kdo je tím nejlepším brankářem v historii organizace Sabres? Odpověď asi všichni znáte. Ano, je to Dominik Hašek. Buffalo odchytal v letech 1992 až 2001 dohromady 491 zápasů. Až v 234 případech se jeho tým těšil z výhry a to často zejména díky muži s číslem 39. Až šestkrát vyhrál Vezina trofy, k tomu dvakrát Hart a Ted Lindsay trofy no vytoužený pohár se mu v Buffalo vyhrát nepodařilo. V top 3 historie organizace se nachází i Ryan Miller, který zde odchytal 540 zápasů, což je nejvíce ze všech. Na třetím místě je kanadský brankář Don Edwards, který za Sabres chytal v letech 1976 až 1982. Calgary Flames. Nejlepším brankářem, který oblékal dres plamenů je Finn Mika Kiprusov. Calgary působil od roku 2003 do roku 2013 a do bránky se postavil celkem 576krát a v 305 případech se těšil z výhry. V roce 2006 se Kyprusov stal vítězem vezi na trofy. Stanley Cup se mu vyhrát nepodařilo, ale v roce 2004 byl k němu velice blízko, nakonec však k jeho Calgary podlehlo tampě Bay. Dalším výborným golmanem byl Mike Vernon, ten odchytal za Flames 526 duelů a v 88. se s týmem těšil ze Stanley Cupu. Trojici pak uzavírá Trevor Kitt. Carolina Hurricanes Kanadský brankář Kem Ward je nejlepším brankářem, který kdy chytal v dresu Caroliny. Strávil zde 13 let, odchytal přes 600 zápasů a v roce 2006 vyhrál s týmem Stanley Cup. Přičemž právě Ward byl tím nejdůležitější členem týmu, zač si odnesl Conn Smith trofy. Minulou sezónu se poprvé v kariéře stěhoval a to do Chicaga, kde po jedné sezóně ukončil svou úspěšnou kariéru. Po Wardovi se na druhém místě umístil legendární lotyšský brankář Artus Irbe a trojici uzavírá Kevin Weeks. V budoucnu se mezi nejlepší brankáře Caroliny může zařadit klidně i náš český Petr Mrázek. Chicago Blackhawks V bohaté historii organizace z Chicaga zde působilo několik výborných brankářů. Nejlepším je Tony Esposito. Mladší bratr legendárního útočníka Bruins Fila odchytal za Blackhawks 873 zápasů. Dohromady v Chicagu strávil hned 15 let. Vyhrál třikrát Vezina a ve své úvodní sezóně i Keldertrofy. Trophy. Stanley Cup se mu však vyhrát nepodařilo. V nejlepší trojici najdeme i Glena Hola a stále aktivního Coryho Crawforda, který zde vyhrál tři Stanley Cupy a nesmazatelně se tak zapsal do historie tohoto klubu. Colorado Avalanche Rodák z Quebecu Patrick Roy je nejlepším rankářem, který oblékl dres Colorado. Byl u obou Stanley Cupů, které Laveny v letech 1996 a 2001 vyhrály. Při tom druhém se dokonce stal nejužitečnějším hráčem celého playoff a získal tak kon Smith trofy. V dobrány se postavil celkem 478 krát a 262 zápasů dovedl do vítězného konce. Na druhém místě se nachází Rus Semyon Varlamov, který v Denveru působil až do loňského roku, kdy se upsal ostrovanům. Nejlepší trojici uzavírá pak Slovák Peter Budaj. Columbus Blue Jackets Jednoznačně nejlepším brankářem v historii Kolumbusu je Sergej Bobrovsky. Za sedm let v jeho dresu čtyřikrát postoupil do playoff, dvakrát se stal nejlepším golmanem sezony a vyhrál také ve Zinatrofy. Odchytal 374 zápasů, z nichž až 213krát se těšil z vítězství. V loni s Floridou podepsal megakontrakt, díky kterému si ročně vydělá až 10 milionů dolarů. Zbývající dvě místa patří kanadským rankářům. Na druhém místě je Steve Mason, který měl výborný start a dokonce vyhrál i Kelder Trophy. Později však upadl tak nějak do průměru. Třetí místo obsadil Mark Dennis, který za Blue Jacky zhrával začátkem tisíciletí. Dallas Stars Rozhodnout se pro nejlepšího brankáře Dallasu mezi Marty Turkem a Edem Belferem bylo náročné a my jsme se rozhodli přiklonit na stranu druhého jmenovaného. Je sice pravda, že Turko má navrh v počtu zápasů i výher za Stars, no na rozdíl od Belfera nedokázal do Texasu přivést Stanley Cup. Legendální Belfour byl členem vítězného týmu Stars z roku 1999. V témže roce se těžil i z Jennings Trophy za nejmenší počet inkasovaných branek. Na druhém místě se tedy těsně umístil Marty Turko, který odchytal za Stars 509 utkání. Třetím do party je fínský brankář Kari Lechtonen. Detroit Red Wings. V tomto případě bylo rozhodování trochu jednoduší a za nejlepšího brankáře červených třídel jsme určili Terios Sočoka. Terry v Hockey Townu odehrál 734 zápasů, připsal si 351 výher a 85 shutoutů. Je také čtyřnásobným držitelem vezy na trofy a ve své sbírce má i tři Stanley Cupy. Druhé místo obsadil Chris Osgood, který s Detroitem získal stejně třikrát Stanley Cup, a třetí místo patří stále aktivnímu Jimmymu Howardovi. Edmonton Oilers. Dvojice Grant Four a Bill Ranford odchytala v Edmontonu stejně po 10 sezón. První jmenovaný stál v bráně 423 krát a druhý 449 krát Je však něco, v čem byl Four jednoznačně lepší, a to v počtu Stanley Cupů. Těch má na svém kontě dohromady pět. Je však pravda, že nebýt hvězdných spoluhráčů jako byl Grecky, Kury, Messír, tak by fur pravděpodobně takové úspěchy nedosáhl, ale to, že byl brankářskou jedničkou jednoho z nejlepších týmů historie, svědčí o tom, že šlo prostě o výborného brankáře. Na druhém místě je tedy zmíněný Ranford a v TOP 3 najdeme i švédského golmana Tommyho Sála. Florida Panthers i při výběru nejlepšího brankáře Floridy je vítěz jasný. Jejím legendární Roberto Longo, který dres Pantheru oblékal ve dvou obdobích. Celkově se do brány postavil 573krát, což je suverénně nejvíce ze všech maskovaných mužů, který na Floridě působili. Jeho číslo jedna bylo vyřazeno a už si ho žádný hráč Floridy nikdy neoblékne. Na druhém místě se nachází český brankář Tomáš Vokoun, který odchytal za Pantery 248 duelů a třetí místo obsadil John Van Beesbrick. Los Angeles Kings Suverénně nejlepším brankářem králů z Los Angeles je stále aktivní Jonathan Quick. Klubu působí již 13 let, odchytal 644 zápasů a byl u obou Stanley Cupů, které organizace získala. Při prvním vítězném tažení v roce 2012 se stal nejúžitečnějším hráčem celého playoff a poprávu tak získal Conn Smith Trophy. Na druhém místě najdeme Rodgers Nevečna, který za Kings hrával v 70. letech a později byl i generálním manažerem celé organizace. Místo číslo tři patří Kelly Rudimu. Minnesota Wild Fínský brankář a jmenovec švédského centra Niklas Beckstrém je nejlepším brankářem historie Wilds. Rodák z Helsinek strávil téměř celou kariéru v Minnesotě. Kromě čtyř zápasů v níž oblékl dres Calgary. Backstrem od roku 2006 do roku 2016 nastoupil do 409 zápasů a na svém kontě má Jennings Trophy z roku 2007. Na druhém místě se umístila aktuální jednička divochů, tedy Devon Dubnik, který se do brány postavil celkem 328krát. Třetí je pak Manny Fernandez. Montreal Canadiens Během dlouhé a úspěchy přeplněné historie Montrealu se v jeho dresu objevilo několik výborných brankářů. V silné konkurenci nejlépe obstál Jack Plont. Kanadský brankář, který je známý jako revolucionář v nošení brankářské helmy, strávil v Montrealu 11 let. Odchytal 550 zápasů, získal 6 Stanley 7x Vezina a jednou i Hard trofy. To jsou prostě výborná čísla a skvělé úspěchy. Počtu zápasů za Canadiens je již nyní na prvním místě aktuální jednička Kerry Price. Přestože je v týmu už 13 let a nastoupil do 682 zápasů, se Price nevešel do naší top trojky. Druhá příčka totiž patří Rojovi, který zde získal 3 vezina trofy a dva Stanley Cupy a na třetím místě je Ken Dryden. Ten své 8 leté působení v klubu přitavil do 6 Stanley Cupů a pětkrát dokázal získat vezina trofy. Tak a to je závěr naší první části. V té druhé se můžete těšit na nejlepší brankáře z Toronta, Pittsburghu či Washingtonu. Já vám děkuji za sklednutí, pokud se vám video líbilo, nezapomeň mu dát like a do komentářů můžete napsat na jaké téma bychom se měli podívat v nějakém dalším videu. Jestliže se ti líbí i naše další videa, rozhodně nás odebírej, klikni na zvoneček, aby ti žádné nové video neuniklo a můžeš nás i podpořit zakoupením členství. Sledují naše Instagramové profily, kde můžete naleznout spoustu informací z hokejového světa, informace o videích a v budoucnu i další soutěže o různé hodnotné ceny. Ode mě to už opravdu všechno a já se na vás těším u dalšího videa na kanále Hokej tradičně.